sláva Bohu, je nádherné chválit Boha, i když není možné, aby jsme byli společně tady, můžeme zprostředkovaně ho uctívat a můžeme mít to vědomí, že jsme společně spojeni, takhle přes internet, sedíme doma u svých počítačů, telefonů, jakoliv, ale mějme to vědomí, že jsme v duchu společně, že jsme spojeni. Stejně jako apoštol Pavel psal církvím z vězení a odkudkoliv a říká: "Ale Boží slovo není ve vězení." A často říká: "Nejsem přítomný fyzicky, ale duchem jsem s vámi." A mějme tohle vědomí, že jako církev jsme duchem svatým sjednoceni, i když se teď nemůžeme společně scházet že mám pro vás pár jenom nějakých informací a e, chtěl bych vám říct, že nadále budeme mít bohoslužby takhle online, dokud to bude, dokud to bude nutné. Pokračujeme dál v modlitebních schromážděních. Možná nejste zvyklí všichni chodit pravidelně na modlitební schromáždění, které my máme v pondělí vždycky, ale zítra v pondělí 16.11. je to příležitost pro každého z vás. Můžete se připojit online. Budeme mít modlitební schromáždění přes Zoom, které povede Martin Kroupa. Takže zítra v pondělí 16.11. od 18 hodin můžete se připojit přes Zoom a ten link, na, na, který můžete kliknout a připojit se k nám, jste dostali v e-mailu, pokud jste členové. Pokud nejste členové nebo jste nedostali tenhle e-mail, prosím napište nám přes naše webové stránky a můžeme být společně v kontaktu a zašleme vám tenhle ten link a další informace. Všechny akce, které jsme chystali, na které jsme se těšili, ať večery naděje, konference, všechny tyhle věci, tak nejsou zrušeny, ale přesunujeme, chceme je přesunout na příští rok a nevíme přesně kdy, ale modlíme se a prosíme se i vás, i vás abyste se modlili společně s námi poslední věc, kterou bych chtěl říct, pozbudit vás vlastně k tomu, abyste nám napsali, cokoliv vás trápí a potřebujete modlitbu, napište nám přes webové stránky, anebo nám zavolejte Rádi přijdeme vás navštívit a můžeme se společně, společně modlit za situaci, ve které jste. Takže pokud potřebujete návštěvu, můžete kontaktovat nás přes webové stránky, mě osobně, pastora Jirku Němce, Michala Popelku nebo kohokoliv z vedoucích domácích skupin. A takže tahle služba nám není zakázána jako duchovní, můžeme, můžeme navštěvovat, ale můžeme to řešit i po telefonu, pokud, pokud jste star, starší anebo, anebo nemocní. Sní. Takže využijeme tu lestu službu a využijeme veškerých možností, jak můžeme být v kontaktu skrze moderní techniku i dnes. A teď bych vám rád předal poselství, které mi Bůh dal na srdce, ale předtím, než, než budu kázat, tak bych se rád krátce modlil. Nebeský oče, já tě prosím za ducha moudrosti a zjevení ku poznání tebe. Prosím tě za každého, kdo bude právě teď poslouchat, aby si otevřel. Uši porozumění, aby si otevřeli jeho srdce k porozumění. A prosím tě, aby to nebyly má slova, ale aby si pomazal každé slovo, které vyjde z mých úst. A prosím tě, aby si Duchu Svatý je vsadil do srdce každého jednoho. A prosím tě, aby si osobně mluvil do situace, protože jenom ty znáš situaci každého posluchače. A prosím tě, aby si mluvil do situace každého, kdo bude právě teď poslouchat ve jménu Ježíše Krista. Přijď, Duchu svatý, a pomáš své slovo. Amen. Amen. Já jsem, já jsem přemýšlel, nebo, nebo přemýšlel, chtěl bych na začátek říct krátce takové, takové krátké svoje svědectví o tom, co, co jsem prožíval před pár týdny a samozřejmě žijeme v téhle době, která nás nějakým způsobem všechny, všechny omezuje. A v tom omezení jsme náchylní na to, aby jsme byli frustrovaní, protože nemůžeme dělat věci tak, jak jsme zvyklí. Takže mně trochu připadla taky taková frustrace, co se týká služby a božího království a, a věcí, které jsem byl zvyklý dělat, a protože všechna ta omezení nás, nás omezují. A najednou mě připadly takové myšlenky, jako že boží království nějakým způsobem se zastavilo, protože já nemůžu dělat ty věci, které jsem byl zvyklý dělat to trošku legrační, ale uh, někdy za našimi myšlenkama stojí taková pícha, jako by jsme my budovali Boží království. Nicméně bych vás chtěl povzbudit. Tím, čím mě pán pozbudil, když jsem takhle přemýšlel a modlil jsem se uh, k Bohu a trošku jsem si tak jako stěžoval, nebo jsem byl uh, tak malinko negativní, tak najednou uh, přišla Boží přítomnost a, a, a Bůh mi ukázal něco, co mě pozbudilo. A jsem z toho neustále pozbuzený. A ukázal mi to, že tenhle čas sice nemůžu dělat a nemůžeme dělat ty věci, které jsme byli zvyklí, ale tenhle čas je velkou příležitostí proto, aby jsme se přiblížili k Bohu, aby jsme se modlili modlili k němu, aby jsme ho více a lépe ještě poznali, aby jsme věděli víc, jaký On je. A najednou mi ukázal takovou nádhernou věc, která mě povzbudila. To je to, že když tohle budeme dělat, když se přiblížíme k němu a budeme se modlit, tak vlastně jemu uvolňujeme ruce k tomu, aby on budoval svoje království. A najednou jsem viděl takový nádherný obraz, který mě velice povzbudila. To je to, že když my, ty a já se modlíme, tak Bůh může mnohem víc konat. Než tehdy, když my se snažíme ze své vlastní síly dělat nějaké aktivity a iniciativy. Takže možná naše aktivity a iniciativy jsou právě teď omezeny, ale to neznamená, že boží království nemůže jít ku Naopak, pokud se modlíme k Bohu, pokud ho hledáme, tak Bůh může ještě víc pracovat, ještě víc, než kdyby jsme my o něco usilovali. A to je přesně to, k čemu jsme povoláni my jsme králové. A kněží. My jsme kněžstvo. A to je náš první úkol, ne sloužit dělat nějakou službu praktickou, ale na prvním místě jsme povoláni všichni k tomu, aby jsme stáli před Bohem, aby jsme měli s ním vztah, aby jsme se modlili, aby jsme ho hledali. A tehdy On může pracovat a dělat to, co, to, co On chce. Tehdy On může budovat své království. A moje dnešní poselství souvisí s tím, s tímhle, s tím co, jsem, co jsem prožil, a věřím, že vás to povzbudilo takové krátké svědectví. A tohle je ta pozitivní část v té dnešní době. Pozitivní v tom, že se můžeme přiblížit více k Bohu. Jsme izolovaní, máme čas, možná více času, protože jsme omezeni v tom dělat jiné věci. Ale negativní stránka toho je, že se nemůžeme společně scházet. Jako boží lid je obecenství pro nás velice důležité. Obecenství je pro boží lid velkou ochranou. A pokud nemůžeme být v obecenství, tak jsme náchylní na některé věci. Jsme náchylní na to, aby jsme, aby jsme ochladli. Tohle platí v každé době samozřejmě, ale v téhle době myslím, že tohle platí obzvlášť, proto věřím, že Duch Svatý chce dát na to dnes důraz. Takže vždycky čelíme tomu, že buď se přiblížíme více k Bohu a budeme ho více znát, anebo začneme ochladat a odpadávat od Boha. A ta vlažnost a ochladnutí sebou nese vždycky jednu věc, a to je, to je kompromis, jsou to kompromisy, anebo světskost. A buď v tom kompromisu je, no takhle, buď v tom kompromisu a v tom ochladnutí vůči Bohu, buď je v tom světskost, takže začneme dělat více věcí tohohle světa a přizpůsobovat se světu, anebo zůstáváme věřící, ale začínáme ochladat a začínáme žít více takovým náboženským stylem života. A to se projevuje tak, že naše křesťanství už není více duchovní, ale je tělesné, racionální a duševní. Podléháme všem, všem různým pocitům, kterýma se necháme vést. Je to křesťanství, které je bez moci ducha svatého. A přesně tohle popisuje epištola Juda, tohle řeší bratr Juda, který napsal epištolu církvy a tohle je samozřejmě věc, kterou církev řeší neustále, ale věřím, že to je něco, čemu čelíme i dnes. A takže já bych chtěl dneska nechat kázat Judu. Juda je epištola, jedna z nejkratších epištol v Biblii, je před zjevením, takže jestli máte Bible, tak si je prosím otevřete v Novém zákoně a před knihou zjevení máme krátkou epištolu Judy, která má 25 veršů. A pojďme číst od začátku, od prvního verše. Juda, služebník Ježíše Krista, a bratr Jakubův, těm, kdo jsou povoláni a posvěcení k Bohu Otci a zachování pro Ježíše Krista. Nechce vám roznoží milosedenství a pokoj i láska. Milovaní, ačkoliv jsem vynakládal všechnu snahu, abych vám napsal o našem společném spasení, musel jsem vám napsat napomenutí, abyste statečně bojovali o víru. Která byla jednou provždy dána svatým. Tady Juda vysvětluje důvod, proč píše tenhle dopis. A říká, že jeho záměr byl jiný, že chtěl psát o jiné věci, ale že musí napsat napomenutí nebo povzbuzení k tomu, aby bojovali o víru, aby chránili svou víru, která byla jednou provždy dána svatým. A tady jedna pozbudivá věc, a to je to, že. Víra je dár, který si přijal od Boha. Pokud si věřící, je to dár, který si přijal od Boha. Bůh ti dal víru, dal ti milost uvěřit v jeho lásku, v oběť pána Ježíše na kříži. Takže víra je obrovský dár, který jsme přijali. Ale hned v tom verši říká jednu důležitou věc. Společně, nejenom že víra je dár, ale že to je něco, co potřebujeme chránit. Není to něco, co je automaticky dáno a nemůžeme to ztratit, nebo nemůže to, nemůžeme o to přijít, nebo nemůže to být zdeformováno v našem životě. Naopak, potřebujeme to chránit a potřebujeme bojovat o tuhle víru, kterou jsme přijali jako dar. Je to vzácný dar, který máme chránit a o který máme pečovat. Víra není něco automatického, o co se nemusíme starat, ale je to dar, který máme, o který máme pečovat. A víra je v našem srdci, proto potřebujeme chránit na prvním místě naše srdce. Jak přísloví čtvrtá kapitola o tom mluví, že na prvním místě máme chránit naše srdce. Juda říká, že máme chránit tu víru, statečně o ní bojovat, protože víra je v našem srdci, tak potřebujeme chránit naše srdce. A to, co, to, o čem tady Juda mluví, čemu čelili v téhle době, dostaneme se k tomu, je velice poplatné tomu, nebo podobné tomu, čemu čelíme i my. A je to to, o čem už to jsem už zmiňoval, že hrozilo to, že odpadneme, že ochladneme od Boha, anebo naopak, že se přiblížíme k němu. A ve čtvrtém verši Jura říká toto. Vloudili se totiž mezi váš někteří bezbožní lidé dávno předem poznamenaní k tomu odsouzení, kteří milost našeho Boha zaměňují za nestydatost a zapírají toho jediného panovníka našeho Boha a pána Ježíše Krista. A tohle je důležité, nenechme, si, nenechme se mílit. Jura tady nemluví o... o o nevěřících, kteří by přišli do církve. On mluví o těch, kteří poznali milost Pána Ježíše Krista, ale nerozumí správně té milosti. Považují tu milost, zlehčují tu milost. Myslí si, že mají milost k tomu, aby si žili, jakým způsobem chcou. Dělali rozhodnutí, jakékoliv by chtěli. A on říká, tohle jsou ti, kteří jsou mezi vámi. Takže on tady mluví o věřících. Tenhle dopis je adresovaný církvi a on tady ukazuje na některé věřící, kteří nežijou tak, jak by měli. A stahují k tomu možná ostatní. Takže to je přesně to, co vidíme dneska. Slabost dnešního křesťanství, alespoň v Evropě, a tak já k tomu rozumím já, je slabost v tom, že křesťanství vnímáme mnohokrát jako, že Bůh je milostivý. A to je pravda, ale to je jenom jedna stránka mince. Bůh totiž není jenom milostivý, ale potřebujeme je taky spravedlivý souce a potřebujeme ho vidět obě jeho tyhle stránky a potřebujeme mít tyhle dvě stránky vyvážený v jeho životě. A protože byl velký důraz na boží milost kladený velice dlouho, tak se vytrácí z našeho křesťanství boží moc. A to je proto, že se vytrácí bázeň z Boha. A, a tohle je to hlavní téma, o které jde dnes a hlavní téma, o které jde i v téhle knize. Juda pokračuje a v pátém verši říká, Chci vám však připomenout, ačkoliv to již jednou víte, že když pán vysvobodil svůj lid z egyptské země, potom ty, kteří byli nevěřící, zahubil. Juda používá příklady ze starého zákona, bude jich tady víc, projdeme některá, na některé se podíváme více, víc zblízka. A Juda tady mluví o tom, víte, jak to bylo, Uh, oni neměli ještě nový zákon, takže všechny věci, které používali, byly příklady ze starého zákona. A tady říká: Podívejte, Bůh zachránil náš lid, Izrael, z Egypta. Vyvedl je a zachránil je. Ale říká, jakoby tohle ale není něco automatického, protože potom ty, kteří byli nevěřící, ty, kteří byli nevěrní, ty nakonec zahubil. Takže dává důraz na tu boží bázeň říká ano milost Bůh je láska Bůh je odpouštějící Bůh je milostivý ale Bůh je taky spravedlivý soudce Proto potřebujeme žít v bázni před ním Víru tady popisuje Jakub jako eh, Juda omlouvám se eh, víru tady popisuje ne jako věřím v Boha ale Juda o víře, kterou máme, o kterou máme statečně bojovat, víře, o víře, kterou máme chránit, tak má na mysli čistý život před Bohem. Má na mysli vztah, který máme, hluboký vztah s Bohem, který má věřící, natolik, že zná Boha, natolik, že je schopný rozlišovat mezi tím, co je správné a co je špatné. Rozlišovat v životech lidí ve svém vlastním životě na prvním místě jestli žiju podle Božího charakteru, anebo ne. O téhle víře mluví Juda, nemluví o té obecné víře, věřit Boha nebo nevěřit v Boha, ale mluví o našem vztahu s Bohem, který je natolik hluboký, že ho známe tak moc, že dokážeme rozlišit špatné věci od dobrých. Ve svém životě na prvním místě a potom v životě druhých lidí. A tohle je důležité, než se dál pustím do tohohle kázání, tak bych ti chtěl pozbudit, chtěl pozbudit k jedné věci a to je, když budu dnes mluvit, prosím, nepřemýšlej o ostatních lidech. Tohle je tendence, kterou většinou máme. Když slyšíme popis nějakých negativních věcí, vždycky máme tendenci přemýšlet nad někým. A to je tam ten, to je tenhle ten bratr, tahle ta sestra, už tomu rozumím. Ne, já tě chci pozbudit dnes, právě teď, přemýšlej nad sebou. Protože pokud budeme během kázání přemýšlet nad někým jiným, tak to nepomůže nám. Naopak, nám to může uškodit. Takže přemýšlej nad sebou. Pojďme číst dál. Juda popisuje obecně, říká, od sedmého verše, jako i Sodoma a Gomora a okolní města, která se oddala smělstvu podobným způsobem jako Tito a odešla za jiným tělem, jsou vystavena za příklad, když nesou trest věčného ohně. On tady dává za příklad Sodomu a Gomoru. Tak podobně i Tito, mluví o těch, kteří jsou v církvi, jako pohroužení do snů poškvrňují své tělo, odmítají vlády a tupí hodnostáře. Obecně tady popisuje Juda problém. Říká, proč lidé odpadají a ochladají před Bohem je, protože nerespektují autority. Jinými slovy, nemají bázeň před Bohem a před Bohem danými autoritami. Pak říká, avšak ani Archanděl Michal, když měl spor s dňáblem a přel se s ním o. Možíšovo tělo, neodvážil se vynést potupný rozsudek, ale řekl: Strestejte tě, pán. Ukazuje na to, že jenom Bohu patří soud. A pak popisuje dál, mluví o těch, kteří jsou v církvi. Říká: Tito se však rouhalí, rouhají tomu, co neznají. A kazí se tím, co znají. Přirozeně jako nerozumná zvířata. Mluví tady o tom, že jsou to věříci, kteří nemají duchovní vhled dívají se na věci jenom přirozeně a podle toho soudí a podle toho dělají rozhodnutí. A pak říká, běda jim, neboť se vydali kajinovou cestou a propadli s vodu balámovým zdy a zahynuli odporováním choreho. Takže Juda přichází od těch obecných věcí, říká, podívejte na Sodomu a Gomoru, jak dopadli, a pak přichází až k těm konkrétním věcem, a to je, kdy popisuje život těch, kteří žijou, nežijou duchovně, ale žijou přirozeně, nedokážou duchovně rozlišovat a říká, běda jim, protože se vydali kajnovou cestou, mluví o konkrétních věcech, konkrétních příkladech z historie Izraele, propadli s vodu Balámovým zdy a zahynuli odporováním chórého. Těmhle věcem se za chvíličku vrátím, protože to jsou konkrétní věci, které, které Juda tady popisuje. Ale pojďme číst dál, on dál popisuje ty v církvi, kteří nežijí, jak by měli, od 12. verše. Tí jsou poškvrnami na vašich hodech lásky, to je večeře páně, to je výraz v Bibli pro večeři páně, který tenkrát používali, neříkali máme večeři páně, ale měli hody lásky měli společně obecenství a, a, přitom přijímali chléb a víno. A říká, tihle poskvrňují, tihle, e, tihle, vlastně e, jsou poskvrnami při těhle, tomhle obecenství, které máte. Když s vámi hodují bezostyčně, pasou sami sebe. Jsou to mračna bez vody, unášená větry, podzimní stromy bez ovoce, dvakrát zemřelé a vykořeněné divoké mořské vlny, vypěňující své vlastní hanebnosti. Bludné hvězdy, jimž na věčnost, jimž je na věčnost zachována černota tmy, a o nich také prorokoval sedmi od Adama Enoch, když řekl: Hle, Pán přichází z deseti tisících svých svatých, aby vykonal sou nad, soud nad všemi lidmi usvědčil všechny, kteří mezi nimi byli bezbožní a za všechny skutky jejich bezbožnosti, které bezbožně napáchali a za všechny hrubosti, které proti němu vyslovili, tě slova jsou velice důležitá, bezbožní říšníci. To jsou ti, kteří reptají, znova popisuje věřící, to jsou ti, kteří reptají, stěžují si, chodí podle svých žádostí a jejich ústa mluví honosně, a kteří pochlebují lidem pro svůj užitek. A pak můžeme přeskočit k 19. verši, a tam říká: To jsou ti, kteří se sami oddělují. Jsou tělesní lidé, nebo duševní, říká jiný překlad, lidé, kteří nemají ducha. Juda říká: Není potřeba s nimi jednat tak, abyste je oddělovali, protože oni sami sebe oddělují hříšným jednáním a hříšným životem a říká, tohle jsou věřící, kteří věří v Boha, vyznávají ho, ale nemají duchovní rozlišení a nejenom to, ale ochladli ve víře, nedokážou duchovně rozlišovat a žijou buď náboženský, anebo světský život. Žijou duševně, žijou intelektuální křesťanství, žijou podle toho, co vidí a podle toho dělají rozhodnutí nebo jsou ovlivněni natolik světem, že mají pocit, že Bůh je tolik milostivý, že můžou dělat věci, které dělají lidé v tomhle světě, ale Bůh je tak miluje, že jim to odpustí, toleruje a že mu to nevadí. Tyhle ty věřící popisuje juda a jsou v církvi. A tohle je vážná věc, kterou bylo potřeba řešit. Nemyslím si, že my jsme na tom podobně, že bychom byli na tom stejně vážně, ale tahle tendence a tenhle ten duch ochladnutí, odpadnutí a duch, eh, kon, eh, hm, teď mi vypadlo to slovo, eh, eh, duch kompromisu, ten je, eh, ten je tady přítomný vždycky a potřebujeme se mu bránit. Takže pojďme se podívat do jedenáctého verše. Juda tady konkrétně popisuje, o co jde. V desátém verši říká, že tihle popisuje, že tihle věřící žijí přirozeně. Kazí se tím, co znají přirozeně a dokonce říká jako nerozumná zvířata. A pak říká, běda jim, neboť se vydali kajnovou cestou, propadli s vodu balámovým zdy a zahynuli odporováním oreho. A já bych teď chtěl chviličku věnovat těmhle těm třem věcem, protože to jsou tři příklady ze starého zákona, kdy Juda popisuje, popisuje Kainovu cestu. A chtěl bych říct, co to, co to znamená. Nemáme či, čas jít do všech podrobností, můžete si přečíst doma 1. Jana 3. kapitolu 11. a 12. verš, kde v nové, novozákonní verše Bůh popisuje to, co se stalo ve starém zákoně. Popisuje Kaina, mluví o tom, že Kain měl zlé srdce a že jeho skutky byly zlé. Duch Kaina je duch neodpuštění, soudu a vraždy. Víme, že Kain byl, byl první syn Adama a Evy. A byl to nejstarší syn, měl na starosti svého bratra Ábele. Ale jeho srdce bylo zlé, jeho skutky byly zlé a Bůh nemohl přijmout jeho oběť, ale vzhlédl na oběť Ábela a tohle Kain nemohl snést a v jeho srdci bylo neodpuštění. Duch Kajina je duchem neodpuštění. Je to duch, který bere na do rukou soud do svých rukou. Nenechává soud na Bohu. A Kain nakonec zavraždil svého bratra Ábele. A boží slovo tady říká o těch věřících, které Juda popisuje, o těch, kteří odpadají, o od těch, kteří žijou světsky nebo nábožensky, kteří žijou tělesně, ne podle ducha, tak říká, vydali se cestou kájina. Vydali se to znamená, že oni se rozhodli pro tuhle cestu. Jsou to rozhodnutí, která děláme v našem životě, která nás vedou buď směrem k Bohu, anebo směrem od Boha. Oni, tihle věřící, očividně udělali rozhodnutí žít v neodpuštění žít v závisti, v hněvu a ve zlobě. Duch Kaina je nespokojený duch. Je to neuspokojitelný duch. Ať uděláte cokoliv, tenhle duch nemůže být uspokojený. Nedokáže se radovat z požehnání druhých. Je nevděčný. Proto tohle ducha nemůže Bůh požehnat. Proto Bůh nemohl požehnat kaina. Neptá se Boha na názor, ale má svůj samospravedlivý pohled. Duch Kajina bere spravedlnost do svých vlastních rukou a spoléhá se na své schopnosti. To je duch, kterého bychom neměli mít. Ty a já bychom měli mít ducha Abelova. Duch Abel je duch, který spoléhá na boží pomoc. Je to pokorný duch, který si uvědomuje, já potřebuju odpuštění a očištění v krvi. V krvi Pána Ježíše Krista. A potřebuju vždycky Boží pomoc, protože sám v sobě nejsem spravedlivý. Ty a já musíme odmítat kainovat ducha ve svém životě a potřebujeme přijímat ducha Ábele, ducha pokory, pokání a odpuštění. Pak popisuje tyhle věřící a říká, propadli svodu Balámovým vzdy, Tohle je další příklad ze Starého zákona. Ten první případ, příklad nebo příběh jsme měli v Genesis ve čtvrté kapitole a tenhle příběh najdeme v numery od 22. kapitole. A tady je napsáno, že jsou věřící, kteří můžou propadnout. Ty a já můžeme propadnout z vodu oklamání. Je to duch oklamání. A jakým způsobem tenhle duch oklamání pracuje? O co vlastně jde? Od čeho jsme oklamání... O co, o co tady jde, než řeknu, o co šlo v tom příběhu, tak potřebujeme rozumět tomu, že to, k čemu jsme povolani ty a já, je, aby jsme žili pro boží slávu. Tohle je jediná přijatelná motivace, kterou máme mít. Bůh nás miluje a my milujeme jeho a toužíme ho oslavit svým životem. Tohle je jediná motivace, na základě které děláme všechny rozhodnutí ve svém životě, nebo by jsme měli. A jakmile přijde cokoliv do našeho života, jakmile jsme oklamáni a začne naší motivací být něco jiného, tady to byly, byly peníze, e, může to být prestiž, může to být cokoliv, jakmile budeme oklamáni a začneme, začne naší motivací v životě být něco jiného, než oslavit Boha. Alebo je to motivace získat nějakou odměnu, získat nějaké postavení, získat něco ve svém životě pro sebe. Tehdy jsme oklamaní. A tehdy eh, tehdy jsme vydaní tomuhle duchu svodu. A o co šlo v tomhle příběhu? Když eh, lidé, kteří dostali tenhle dopis od Judy, eh, co vnímali, když slyšeli tahle ta slova. tak oni všichni znali tenhle ten příběh a bylo to v době, kdy rostl Izrael jako lid, a, a přicházeli, e, přicházeli e, blížili se k té zaslíbené zemi. A moábský král Balák se bál božího lidu. Říkal: Oni tady spasou všechnu trávu, kterou máme, a, a všechno. A takže chtěl nějakým způsobem eliminovat boží lid. Takže si najal světově vyhlasného čaroděje v té době, a, a to byl, e, byl Bileám. Bileám. Nebyl věřící, byl to pohán a byl to pohanský čaroděj. Ale byla jedna věc, která byla zajímavá na jeho životě, a to bylo to, že on dokázal rozpoznat a vědět, co je Boží vůle. A v čem měl správné rozpoznání bylo to, že věděl, že když některý národ udělá něco zlého, například obětovali děti a vraždili nebo dělali něco, něco zlého, tak on věděl, že přichází na tenhle národ vždycky po téhle špatné věci, že přichází soud od živého Boha. Takže přišel a prorokoval, nebo, nebo proklínal, nebo prohlašoval. Přichází soud na tenhle národ a on rozuměl těmhle věcem, které se dělí v duchovním světě a vždycky, nebo většinou, když tohle prohlašoval, tak se potom stalo něco špatného. Že on si získal tímhle s tím obrovský vyhlas. A král, král, král Moabský král Balák si ho povolal, protože věděl, že když on prokleje Izrael, tak jeho slova zaberou a stane se to, co on řekne. A my známe ten příběh, pokud ne, tak se můžete přečíst v numery 22. A tam je napsáno o tom, že Bileám Nemohl proklét, proklít Izrael. Nikdo nemůže proklít tebe, nikdo nemůže proklít nikoho, kdo patří Bohu. Dokonce Bůh má takovou moc, že pokud je vyřčeno prokletí, tak Bůh může to prokletí obrátit v naše požehnání. Že Bůh chránil svůj lid a nedovolil Bilámovi, aby proklínal Izraele. To, co je velice zajímavé na tomhle příběhu, je, že Balák se snažil navyšovat odměnu Bilámovi. Říká, já ti dám víc, jenom pojď na tohle místo, pojď na tuhle horu. A několikrát ho zval: Pojď tady na tohle místo a z tohohle místa mi proklej Izrael, abych se zbavil tohle lidu, On měl strach z Božího lidu. A Bilaam, přestože znal Boží vůli, přestože věděl, že Boží vůle je, že nemůže proklit Boží lid. Přesto se snažil to nějak zaonačit, a vždycky říkal: Počkej, králi, uděláme to nějak jinak, uděláme to takhle. Takže se mnohokrát dokonce ptal, hospodina Boha. A nakonec, a to je velice zajímavý v tom příběhu, a dlouho jsem to nechápal, takže jsem znova, když jsem to četl, jsem se ptal Boha. Nerozumím tomu, protože když se znova potom ptal bileám a říká: Hospodine, mohu, mohu jít, tak Bůh mu říká ne, a pak se ptá znova, a říká: Můžu jít teď? A Bůh mu odpovídá a říká, jdi. A vypadá, jak, vypadá to, jako by mu Bůh povolil, jako by mu Bůh dal zelenou. A nechápal jsem to, a modlil jsem se a, a Bůh mi dal, a věřím, že Bůh mi dal takový zjevení, který, který pomůže tobě i mně. A Duch Svatý mi řekl, mnoho věřících a, a mnoho lidí na tomhle světě se Boha tak dlouho na něco ptají přestože ví, že to není jeho vůle. Tak dlouho se ho na to ptají, až slyší od Boha, ano, udělej, co chceš. Ale není to povolení od Boha ve smyslu, souhlasím, aby si udělal tuhle hříšnou věc. Je to od Boha ano, které říká, já stejně vím, že si uděláš, co chceš. Tak to udělej, ale já v tom s tebou nebudu. A tohle je něco, co můžeme vidět i dnes můžeme dnes být překvapeni z toho a říkat si, jak je možné, že můžu potkávat dneska věřící, kteří žijou očividně v hříchu, ale když se s něma potkám, tak ti řeknou, ale Bůh mě má rád, já mám s ním vztah a mám to vyřešený. V tom smyslu, jakoby, jakoby tvrdili, Bůh mi to dokonce povolil, mám to povoleno od Boha. A najednou můžeme být zmatení a říkat si, jak je tohle možné, to přece není možné. Ale jediné povolení, které mají od Boha, tak je tohle, o kterém mluvím, které získal Bileám od Boha. A tohle povolení můžeš získat i ty. Můžeš žít v bludu ve svém životě, můžeš být, můžeš být, můžeš být sveden, protože jakmile se motivací ve tvém životě stane cokoliv jiného, než oslavit Boha, potom můžeš být sveden a můžeš se modlit k Bohu a ptát se ho tak dlouho na nějakou věc, která není boží vůli, až uslyšíš od Boha, udělej, co chceš. Ale to neznamená, že Bůh ti povoluje, aby si hřešil. Ale Bůh ti říká, dělej si, co ty chceš, ale já v tom s tebou nejsem. Takže to jsou lidé, můžou to být i věřící, kteří jsou oklamaní a mají pocit, že Bůh jim povolil, aby žili tak, jak žijí. Ale jejich povolení není k hříchu. Jejich povolení je v tom smyslu, že Bůh ví, že stejně by si udělali to, co chtěli. Že už dávno nemají jeho bázeň, že už dávno ho nechtějí poslouchat a následovat v tom smyslu, jak on si přeje. A poslední věc, kterou tady eh, Juda konkrétně říká, že tihle věřící zahynuli odporováním choreho nebo vzpourou choreho. Zahynuli vzpourou. A vzpoura je něco, co vždycky přináší smrt. Vzpoura nikdy nepřináší řešení, ale vzpoura nás vždycky vede do smrti. Ať už je to duchovní smrt nebo konkrétní v případě choreho. Duch choreho je nespokojený duch. Je to nepodajný Bůh. Omlouvám se. Nepodajný duch. Je to duch, který se, který se bouří vůči Bohu a božím věcem, vůči boží spravedlnosti. A tady máme příběh i za tímhle, za touhle spourou Choreho, kterou najdeme v numery v 16. kapitole. A Chore byl boží služebník, byl, byl levita, který sloužil Bohu. Byl povolaný jako kněz. Ale je napsáno, že společně v té spouře s ním byl i i Ruben, že tam byli Rubenovci. A Chore se nechal ovlivnit Rubenem, nechal se s ním zmanipulovat. Ruben byl totiž prvorozený Jakobův. A jako prvorozený vnímal to, že by měl mít nárok na to, aby vedl boží lid. To, je, to bylo privilegium prvorozených. Ale Bůh nežije podle nějakých šablon. Bůh se rozhodl, a nevíme proč a neznáme možná úplně vysvětlení, ale Bůh se rozhodl, že vedení Izraele dá do rukou Levího, ne Rubena prvorozeného. A to bylo něco, co se Rubenovi nelíbilo. A byl nespokojený a byl tak nespokojený a nesouhlasil s tím, že vedení je v rukou Levitu, které reprezentoval Mojžíš a Áron, že tímhle, touhle nespokojeností nakazil, nakazil chorého, a nakazil ho tolik, že chore byl zmanipulovaný a chore povstává a vede v spouru proti Bohu, proti těm, kteří byli pomazaní od Boha, proti Možíši a Áronovi. A tohle je věc, na kterou si potřebujeme dát pozor, aby jsme nebyli nakaženi nespokojeností někoho nebo vlastní nespokojeností, která potom vede ke vzpouře, která se bouří. Takže musíme si dát pozor na to, komu a čemu nasloucháme. Pozor na to, když nasloucháš někomu příliš dlouho, kdo je nespokojený, kdo je nevděčný, kdo je negativní. A pozor na to, aby jsme neupadli do zmanipulovanosti. A nebyl to Ruben, ale nakonec to byl Kóre, který převzal nespokojenost a myšlenky a řekl si, musíme s tím něco udělat. A on byl ten, který vedl tu vzpouru. A víme, jak spoura skončila. A, a spu, skončila tak, že e, 260 lidí e, zahynulo, a, a to tím způsobem, že se země otevřela a, a, ne, a peklo je pohltilo. že tohle je varování, které tady Juda dává. A jak jsem řekl, chci nechat kázat Judu, a Juda teď možná to všechno, všechno, co jsem říkal, vyznívalo tak negativně, ale důvod, proč jsem to říkal a důvod, proč Juda na to ukazoval, byl velice důležitý. A teď Juda říká, co tedy máme dělat. Doteďka to bylo varování před negativními věcmi. A teď říká to pozitivní, co teda máme dělat, jaké je řešení. A pojďme si přečíst velice dobře. Poslouchejte. Od 20. verše, ještě v 17. verši, 17. verš říká, ale vy, milovaní, pamatujte na slova předpověděná apoštoly našeho pána Ježíše Krista. A potom, potom říká od 20. verše. Ale vy, milovaní, znovu, se budujte na té nejsvětější víře, modlete se v duchu svatém a zachovávejte se v boží lásce, zatímco očekáváte milosedenství našeho pána Ježíše Krista k věčnému životu. Mějte pak rozeznání nebo rozlišení, nad některými se slitovávejte, mějte pro ně milost, ale jiné zachraňujte v bázni, vytrhujíce je z ohně a nenávidíte i tu skrze tělo poskvrněnou košili. Takže tady buďte přísní. Avšak tomu, který je schopen zachovat vás bez pádu a postavit vás bez úhony, to není naše schopnost, ale boží schopnost zachovat nás v přítomnosti své slávy a veselím jedinému moudrému bohu, našemu spasiteli, buď sláva, velikost, vláda i moc nyní i po všechny věky. Amen. Juda tady dává řešení. A teď chci, abyste poslouchali velice dobře, protože Tohle je pozbuzení. Juda tady nedává žádnou techniku. Juda se tady nevypořádává s nějakým falešným učením a zlevnou milostí, podle které žijou všichni ti lidé. E, nejde do nějaké teologické debaty, ale říká tady důležitou věc a říká a pozbuzuje a říká, potřebuje to mít hluboký vztah s Bohem. Vy milovaní, vy se budujte na té nejsvětější víře. A znova tady mluví o té víře, která nám byla darována. To je ten způsob, jakým máme bojovat o naši víru. A on říká: Modlete se. Na prvním místě. A teď on nemluví o nějaké technice. Víme, že modlitba není technika, ale modlitba je vztah s Nebeským Otcem. Ve skutečnosti říká: Přibližte se k Nebeskému Otci. Poznejte ho víc. Poznejte ho a říká, modlete se v duchu svaté, máme používat ty dary, které Bůh nám dává. A to je něco, co nám pomáhá. Potřebujeme sílu a moc ducha svatého i v tenhle čas, víc než kdykoliv předtím, stejně jako věřící čelili ochladnutí a kompromisu tenkrát, stejně tak mu čelíme i my. Potřebujeme boží bázeň, ale tohle je velice obecné. Konkrétně, co myslí Juda konkrétně. Konkrétně nás pozbuzuje, aby jsme ty a já znali Boha natolik intimně, že budeme schopni rozlišit a rozeznat, co je dobré a co je špatné v našem životě i v životě ostatních, ale na prvním místě v našem osobním životě. Aby jsme tě, měli tohle duchovní rozeznání, tohle duchovní rozpoznání. Takže na prvním místě modlete se v duchu svatém. Modlitba v duchu svatém, tehdy, když se modlíme, možná nevíš, jak se modlit, ale tohle je jednoduchý, jestli máš tenhle dár asi naplněný duchem svatým. Raba, šiku, robo, sonda, raba, chara, laba, sibu, roba, chende, rebe, dio. Věnuj tenhle čas ve vztahu s Bohem, ne jako techniku. Mysli na něj, přemýšlej modli se a dovol, aby byl budovaný tvůj duch, aby byla budovaná tvoje nejsvětější víra. Takhle se oddělujeme od tohohle světa. A nejenom to, ale budujeme Našeho, našeho vnitřního člověka a poznáváme víc Boha. A Bůh má příležitost k nám mluvit a sdělovat nám věci. Bůh nám chce pomoct, aby jsme rozlišili a rozpoznali, co je správné a co je špatné. Takže modleme se a to je přesně, k čemu mě Duch Svatý povzbudil při tom svědectví, které jsem říkal na začátku. Tenhle ten čas je čas, kdy se máme v modlitbě přiblížit k němu. Je to příležitost a tehdy to naše kněžství, protože my jsme kněží, to je ten hlavní úkol, který máme před Bohem, aby jsme stáli před ním v modlitbě, aby jsme ho hledali. Modlili se za sebe, za naše rodiny a za okolní věci. Tehdy Bůh může pracovat. A pak říká: Zachovávejte se v Boží lásce, zatímco očekáváte milosrdenství našeho Pána. Tohle je důležitá věc. Základ všeho musí být láska. Mělo by to být odpuštění v našem životě. Odpuštění vůči komukoliv. Očekávej milosedenství. Neočekávej soud od Boha, ale očekávej milosedenství. A stejně tak to, to, co ty budeš očekávat, to budeš chtít dávat ostatním. Budeme žít vůči ostatním v milosedenství, ne v soudu. A pak říká důležitou věc, a to je, myslím, klíčová věc. Mějte pak rozeznání, rozpoznání. To je, to je, to je pozbuzení, tohle je podmínka, tohle je skoro příkaz, kdy on říká, že máme mít duchovní rozpoznání, duchovní rozlišení, k čemu? Aby jsme věděli, nad kým se smilovávat, s kým máme mít milost a koho máme varovat vážným způsobem a říct mu, hle, ty, ty stojíš na prahu toho, aby si, nespadl do, aby si spadl do, do ohně, a máme být přísní proto, aby jsme zachránili, ne přísní, aby jsme oddělovali, nebo aby jsme někoho soudili, ale přísní, aby jsme zachraňovali. A to je přesně, co my nevíme. To je přesně, proč potřebujeme duchovní rozpoznání v našem životě. Pro ostatní, ale i pro nás. Aby jsme věděli, kde je ta milost a kde máme být přísní. A to je přesně, co potřebujeme kontrolovat v našem srdci. A chci tě Chci jenom, aby si poslouchal teď velice dobře. Tenhle duch rozlišení je schopnost v našem srdci. Tohle ducha rozlišení budeme mít tehdy, když budeme kontrolovat naše srdce. To, co nám hrozí, to, co útočí na tohle ducha rozlišení, je ochladnutí a oklamání tohle je něco, co se vždycky snaží vejít do našeho srdce. A proti tomu budeme imunní jedině tehdy, když budeme kontrolovat naše srdce a kontrolovat, jestli žijeme v odpuštění. Aby jsme nešli kajinovou cestou. Jestli nechceme jít kajinovou cestou, musíme vždycky kontrolovat. Žiju ve svém srdci v odpuštění, raduji se z požehnání ostatních, dokážu žehnat a odpouštět ostatním, to je věc, kterou musíme vždycky kontrolovat v našem životě. Druhá věc, kterou potřebujeme kontrolovat, je, nežiju, nejsem svedený Bileámovou mzdou. A co je tím myšleno? Nej, není, nejsem svedený tím, že, že se vyměnily motivy v mém životě. Ten motiv, který potřebujeme kontrolovat v našem životě, je ten to, že žiju pro boží slávu. A to je něco, co potřebujeme kontrolovat. V každém rozhodnutí, v každé myšlence, v každé věci, kterou děláme, musíme se ptát: dávám tím slávu Bohu nebo ne? Co, co je mým motivem? Chci oslavit Boha, a jakmile dělám nějakou věc a přemýšlím nad nějakou věcí, a není to vedeno tím, že bych oslavil Boha, tak je to duch oklamání, duch svodu, který chce zničit tuhle motivaci v našem životě, tuhle boží bázeň. To je něco, co potřebujeme kontrolovat v našem životě. A poslední věc, kterou potřebujeme kontrolovat, a to je, to je duch choreho, to je to, jestli jsme vděční v našem životě. Potřebuješ kontrolovat ve svém srdci. Jsem dostatečně vděčný, jsem spokojený před Bohem, jsem spokojený v tom, v čem jsem, a, ne, ne ve smyslu, pokud děláme něco špatného, ale jsem spokojený před Bohem, jsem vděčný Jemu, protože pokud přijde duch nevděčnosti a pokud začneme být negativní a nevypořádáme se s těmahle věcma, tak duch okamání přijde do našeho života. A že pokud chceme mít duchovní rozlišení a Juda nás k tomu vede, říká, já tuhle věc nevyřeším, ale vy sami, Můžete vyřešit tuhle věc ve svém životě a můžete rozumět tomu jak to je v životech ostatních. Potřebujete mít duchovní rozlišení. Ve svém srdci kontrolovat, jestli žijete v odpuštění, jestli váš motiv je vzdávat vždycky slávu Bohu a jestli jste vždycky vděční. A tohle je něco, co každému z nás pomůže k tomu, aby jsme měli duchovní rozlišení. Protože pokud žijeme v neodpuštění, pokud motivem není oslavit Boha, anebo pokud jsme nespokojení, negativní, tehdy naše schopnost pro duchovní rozlišení je nulová. A jsme náchylní k tomu, aby přišlo oklamání do našeho života, aby přišlo Ochladnutí a kompromis v našem životě, který si budeme potom omlouvat. A poslední věc, kterou jde říká, je: Všechna sláva nakonec patří Bohu. To je ta hlavní motivace, kterou chce znovu potrhnout a říká: To je to nejdůležitější. Vším a ve všem oslavme Boha. Jemu patří sláva. Jeho, jeho slávu nikdo nevezme. A jeho, jeho slávu on nikomu nedá. On je slavný Bůh, On zvítězí, On je na trůnu, On je milující otec, který se o tebe stará, On ti chce být blízko, On se ti chce, být, on se ti chce dát poznat ještě víc a proto tě dnes zve k sobě. Haleluja. A já tě jenom prosím a, a chci tě pozbudit, přiblíž se k Bohu. Je stále čas, kdy se můžeme k němu přiblížit a kdy ho můžeme více poznat. Pojďme získat každý z nás pro sebe tuhle schopnost rozlišovat duchovně v našem životě. Žijeme v odpuštění a v lásce, žijeme pro Boží slávu, ať je to jediný motiv našeho života, a žijeme s vděčností před Bohem. Amen. Nebeský čátě chválím a děkuji ti za tvoje slovo. Děkuji ti za milost. Ty nás pozbuzuješ k tomu, aby jsme bojovali o svoji víru. Ve smyslu, aby jsme měli duchovní rozlišení, aby jsme dokázali rozlišit v našem srdci, jestli neochladáme, neochladáme, nebo jestli, jestli nemám, neděláme kompromisy v našem životě, nebo jestli nežijeme světským způsobem, který se tobě nelíbí. Prosíme tě, pane, abys nám dal milost. Dej nám milost, aby jsme žili v odpuštění, aby jsme si uvědomovali, že Ty nám vždycky odpouštíš. Pomož nám, pane, aby jsme měli odpuštění vůči, vůči komukoliv. Haleluja. Prosíme tě, pane, aby si nám pomohl skrze Ducha Svatého kontrolovat naše motivy, aby jsme vždycky žili jenom pro Tvoji slávu. A pomož nám, pane, jednat z nespokojeností v našem životě. Pomož nám, aby jsme byli vděční. Otevři naše oči a pomož nám vidět všechny ty dobré věci, které pro nás děláš, aby jsme tě mohli oslavovat a chválit, nehledě na okolnosti, ve kterých jsme, protože Ty pracuješ neviditelným způsobem. Každý den nás osípáš svými dary. Každý den nás chceš navštěvovat svojí přítomností. My ti děkujeme, že nás zveš. A my říkáme, ano, chceme přijít blíž k tobě, pane. Ve jménu Ježíše se modlíme. Amen. Amen. Sláva Bohu. Věřím, že tohle poselství bylo pro vás povzbuzením a věřím, že to je velice důležité, to, co Duch Svatý chce říct dnes. Dnešní církev potřebuje Boží bázeň, tenhle svět potřebuje Boží bázeň, my jako křesťané potřebujeme Boží bázeň. A jestli chceme nést boží přítomnost a boží moc, spolu s boží bázní potřebujeme mít duchovní rozlišení v našich osobních životech. A to získáme skrze ty tyhle ty tři věci, o kterých Jura mluví. Získáme tak, že budeme mít ducha odpuštění, takže budeme mít ducha vděčnosti a že budeme mít ducha, který vždycky chce oslavit Boha na prvním místě. A to bude náš jediný motiv. Tehdy budeme schopni rozlišit v našem životě a v životě ostatních, Uh, jestli žijou správně podle Boží vůle, anebo ne. Sláva Bohu. Uh, děkuji vám za vaši pozornost. A poslední věc, předtím než vás požehnám, tak bych chtěl uh, říct něco ohledně, ohledně sbírky. Uh, udělám, chceme udělat sbírku i takhle, takhle online. A chci vám poděkovat za, za věrnost vás všech, kteří posíláte svoje dary, oběti a desátky, je to pro nás velice velice důležité, ale je to duchovní věc, je to taky náš postoj, který, který vyjadřujeme vůči Bohu a přesto, že se nemůžeme scházet, tak všechny ty věci, nájem a, a všechny věci stále, stále poplatky máme a, a ty zodpovědnosti stále zůstávají stejné, takže vás si pozbudit, abyste zůstali věrní v téhle věci, a chci pozbudit možná vás, kteří jste byli zvyklí dávat do Božího království jenom tehdy, když jste přišli na schromáždění do sbírky. Vím, že někteří to tak mají rádi osobně, přestože to, a teď to není možné osobně, chci vás pozbudit k tomu, abyste poslali svoje peníze přes účet, přes platební bránu, anebo, anebo bezkontaktně přes, přes účet. Uh, takže vás chci k tomu povzbudit. A chci jenom přečíst uh, Boží slovo. Uh, Matouš 6.33 říká, hledejte nejprve Boží království a jeho spravedlnost a to vše ostatní vám bude přidáno. Nemějte tedy starost o zítřek, nebo zítřek bude st se starat o své věci. Den má dost svého trápení. A tady tohle je uh, ver, že povzbuzení Ježíš tady mluví k učedníkům a říká, že otec má všechno pro vás, co potřebujete. Takže na prvním místě mějte ale jeho království. Hledat na prvním místě jeho království znamená mít Ježíše na prvním místě a ctít ho na prvním místě, ctít ho i ze svého majetku. A jak tyhle, tyhle, verše můžeme aplikovat, co se týká našich financí? A jednou mě pán Bůh na to upozornil a říkal, potřebuje, řekl mi, potřebuješ změnit svoje smýšlení. A já chci, aby si na prvním místě, a to je boj, který někdy vedeme, ty i já, aby si na prvním místě nepřemýšlel o svých potřebách, o svých starostech, o svých výdajích, ale aby si na prvním místě uctil mě. A to je myšlení, které se Bohu líbí, a to je myšlení, které Bůh chce, aby jsme se naučili. Když dostaneme jakýkoliv finanční obnos, když dostaneme výplatu, tak na prvním místě, aby jsme přemýšleli, co patří Bohu. Bože, jak tě mohu uctít? Ano, chci ti dát desátek, chci ti dát dár, koho můžu požehnat. To je myšlení, které máme mít. Na prvním místě hledat Jeho království a Jeho věci. A až druhá myšlenka by měla být: Pane, jaké jsou teda moje potřeby? A samozřejmě, máme být moudří, nemůžeme všechno rozdat a potom nemít na nájem a, a, a na živobytí, ale naopak věřím, že když dáme Bohu první část, Bůh po nás nechce všechno. On chce část toho, aby jsme mu ukázali, že, jsme, že jemu důvěřujeme, že, že víme, že on se o nás postará, tehdy on požehná ten zbytek, který nám zůstane. A máme mnohem víc s božím požehnáním, než kdyby jsme měli méně ze strachem, jak to zvládneme. Že nebeský Otče, já žehnám každému jednomu, modlím se za všechny, modlím se za potřeby, které jsou reprezentované v jejich životě, pane. A modlím se za milost pro mě i pro nás, pro všechny ostatní. Aby jsme na prvním místě neměli naše potřeby. Aby jsme důvěřovali tobě, že ty se o nás staráš. My ti dáváme všechny naše starosti. A my se rozhodujeme, že na prvním místě chceme hledat tvoje království. I co se týká financí, páne. A prosím tě, aby si vedl každého jednoho, pane, kolik má dávat do tvého království, jakým způsobem tě má uctit podle Tvého vedení Duchu Svatý ve jménu Ježíše Krista. Amen. A na závěr, dovolte, abych vám požehnal a přeju vám krásný zbytek neděle. My budeme mít dneska krásnou neděli jako rodina. Oslavujeme 20 let mého nejstaršího syna, takže to je pro nás velká radost. Takže už se těším domů. Budeme mít společně slavnostní oběd a budeme, budeme oslavovat. Vy možná nebudete mít žádnou oslavu, ale můžete oslavovat Boha, můžete oslavovat Jeho přítomnost v rodinném kruhu a pokud jste sami nezoufejte, přibližte se k Bohu a On vás navštíví svojí přítomností a potěší vás. Takže já vám žehnám Jeho milostí, že vám, žehnám vám Jeho pokojem, Jeho moudrosti a žehnám vám Boží ochranou před jakoukoliv nemocí a žehnám vám Jeho blízkostí. Buďte požehnaní ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. Amen. Krásnou neděli a Bůh vás požehnej.